No, jde nám tady hodně, jako no. To toho jo, tak jako jo. It will be tough, yes, of course, away, hard, maybe one of the hardest away games. Chybí nám, ale asi šel jinam, no, ale jako byli bychom rádi, kdyby to byl. Dalšánová, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Můžeme někde pomoct, tentokrát na TKD a vám nákupem nějakého rehabilitačního přístroje. Takže za to moc děkuji, že jste nás tady přijeli. Děkujeme velice. Já děkuji. Mám velkou radostí, že můžeme sem přijít dneska. Děkuji. Ale máte památku na dnešní večer od dvou klubů. Děkuji moc. Držíme palce. Jsem rád, že nejúspěšnější kluby jsou schopni se domluvit a spolupracovat na takové důležité věci. Děkujeme. Vážíme si to. No, jde nám tady hodně, jako no. It will be tough, yes, of course, away, hard, maybe one of the hardest away games, so yeah, for sure we have to fight. They're meeting now Slavia at home, so I think they will be have a lot of energy for sure, just from meeting us and try to beat us, of course. So I don't think you will notice that too much now. To dobrý brankář, no, to chytá za konkurenci, no, to tak bývá, no. Na Jindřicha Staňka vzpomínáme jenom v nejlepším. Jeden z nejlepších gólmanů a pomohl Viktorce ke spoustě úspěchů, takže super. To, že přestoupil do Slavie, samozřejmě byla jeho volba, ale nic to nemění na tom, že prostě pro nás je Jindra furt nejlepší. Svý dokázal i v reprezentaci, tak proč ne? Určitě. Budeme mu držet palce. Спасибо.
tak je to borec, ale mrzí nás, že odešel. Jak nám by chytal Champions League proti Karabachu? Vychytal ligu mistrů. No, no, asi ano. Když chytal proti Karabachu. Podobá. Jsem ho vyštěm v restauraci. Byl to dobrý brankář. Souhlasem. Chybí nám, ale asi šel jinam, no. Ale jako byli bychom rádi, kdyby tu byl. Ale tak. Pomohl nám, ale je to pryč. Dotahujeme to zimí, čo? Začátek, mluvíte. Zimička, vole. Nepřipejte to tam, připejte to, že střelba, dobíháme, jo? Thank you.
tak se tam poodrážel balón a já jsem tomu byl nejblíž a viděl jsem, že Jindra není úplně v pozici, kdyby mohl zasahovat a myslím, že to je každýho povinnost, když se hraje o titul, prostě skočit do střely, ať je to jakákoliv pozice a teďka to vyšlo na mě, ale pevně věřím, že by tam skočil každý, kdo by tam v tu situaci byl, takže byl bych šťastnější, kdyby to dneska vedlo k vítězství, ale bohužel jsme to prohráli a musíme zabrat v dalších zápasech, aby jsme tuhle prohu napravili.